Krásný den, já vás všechny zdravím. Dneska si uháčkujeme slepičku. Takhle potom ve finále vypadá. Já jsem dlouho přemýšlela, v jaké barvě mám slepičku natočit, protože na té bílé toho moc vidět není. A myslím si, že by nebyl špatný nápad uháčkovat i v hořčicové barvě. Je to pěkná přírodní barva, která se na slepičku hodí. Tento návod se určitě skvěle hodí i pro začátečníky. Nic se tu nepřišívá, pouze na hlavičce přiháčkujeme hřebínek, přiděláme očička a vyšijeme zobáček. Takže je to opravdu jednoduchý návod, myslím, že to hravě zvládnete. Já tu mám taky na ukázku kuřátko. Háčkuje se vlastně stejným stylem, akorát v menším rozměru. A myslím, že jako rodinka to vypadá velmi roztomile. Tak pojďme se do toho pustit. Co všechno budeme potřebovat? Připravíme si tupou jehlu, očička s pojistkami, označovač, výplň, přízi na tělo, přízi na hřebínek, kousek příze na zobáček, nůžky a háček, který vám vyhovuje. Mně vyhovuje háček číslo 4. Vezmeme si přízi na tělo. Začínáme magickým kroužkem. A do magického kroužku uháčkujeme 8 krátkých sloupků. Kroužek si stáhneme. Opatrně, ať si konec neutrhnete. Dolphin Baby je opravdu taková jemná. Do posledního očka si vložíme označovač. V druhé řadě háčkujeme do každého očka 2 krátké sloupky. A pokud chcete, aby vzoreček vypadal takto, tak zkuste nabrat krátký sloupek u zvířátek takhle. Jo? Klasicky háčkujeme krátký sloupek nabráním tak. Jo? Ale u zvířátek si myslím, že je hezčí háčkovat krátké sloupky tímto nabíráním. Takže do každého očka háčkujeme 2 krátké sloupky. Přicházíme do posledního očka, odložíme označovač, uděláme 2 krátké sloupky, vložíme označovač naspět a na konci řady musíme mít 16 krátkých sloupků. Takže zkontrolujte si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže 16 krátkých sloupků, pokračujeme třetí řadou. Tady budeme zdvojovat každé druhé očko. Takže v prvním očku uděláme 1 krátký sloupek, v druhém očku uděláme 2. Tak,
V dalším očku opět jeden. Teď dva. Zase jeden. A dva. V dalším očku jeden. A v dalším očku dva. Jeden. A zase dva. A zase jeden. A dva. Naposledy jeden. Označovat dáme bokem a dáme do posledního očka dva krátké sloupky. Tak, tím máme třetí řadu hotovou. Na konci třetí řady musíme mít 24 krátkých sloupků. Ve čtvrté řadě háčkujeme jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a poté dva krátké sloupky. Takže vždycky uděláme jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a ve třetím očku dva krátké sloupky. Takže vždycky dva po jednom a ve třetím zdvojíme. Takže jeden krátký sloupek, opět jeden krátký sloupek a ve třetím zdvojíme. Takže dva krátké sloupky. Jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a dva krátké sloupky. Zase jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a dva krátké sloupky. Jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a dva krátké sloupky. Znovu. Jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a dva krátké sloupky. A jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a dva krátké sloupky. Znovu jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek. A v posledním očku uháčkujeme dva krátké sloupky. Tak, tím máme čtvrtou řadu hotovou. Vložíme zpátky označovač. Na konci čtvrté řady musíme mít 32 krátkých sloupků. Pokračujeme pátou řadou. V páté řadě háčkujeme tři krátké sloupky po jednom a ve čtvrtém zdvojíme. Takže jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a ve čtvrtém uděláme dva. A znovu jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a ve čtvrtém dva. Znovu jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek a ve čtvrtém dva. Takhle pokračujeme až do konce páté řady a na konci páté řady musíme mít 40 krátkých sloupků. V šesté řadě budeme naposledy přidávat. To znamená, že uděláme 4 krátké sloupky po jednom a pátý zdvojíme.
Takže jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek, jeden krátký sloupek. A v pátém zdvojíme. Takže dva krátké sloupky do pátého očka. A znovu jeden, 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 jeden a do pátého dva. Jo, takže takto pokračujeme zase do konce řady. Čtyři po jednom a v pátém zdvojíme. Tak šestou řadu máme hotovou. Končíme s počtem 48 krátkých sloupků. A v sedmé řadě budeme háčkovat 48 krátkých sloupků. Takže ve všech očkách po jednom, ale v této řadě pouze za zadní nitku. Takže háček vložíme za tuto zadní nitku a uděláme krátký sloupek. Takže za tuto zadní nitku budeme háčkovat krátké sloupky po jednom. Takže 48 krátkých sloupků v sedmé řadě po jednom za zadní nitku. Za zadní nitku celou řadu. Takže za zadní nitku krátký sloupek, za zadní nitku krátký sloupek. A takto pokračujeme do konce řady. Máme hotovou sedmou řadu, háčkovali jsme za zadní nitku po jednom krátkém sloupku, končíme s počtem 48 krátkých sloupků a teď budeme háčkovat od osmé řady zase klasicky do očka za obě dvě nitky, po jednom krátkém sloupku, od 8. až do 17. řady, takže uháčkujeme celkem 10 řad po jednom krátkém sloupku. Takže háčkujte po jednom krátkém sloupku za celé očko. A my se potkáme na konci 17. řady. Jsme na konci 17. řady, udělali jsme 10 řad krátkých sloupků, pokračujeme 18. řadou, kde budeme vlastně ubírat. Takže uděláme 4 krátké sloupky. 1, 2, 3, 4. A 5. a 6. zháčkujeme. To znamená, že píchneme háček za přední nitku 5. očka a přední nitku 6. očka. Provlečeme přízi přes ty dvě očka a přes dvě očka. Takže znovu jeden krátký sloupek, druhý krátký sloupek, třetí krátký sloupek, čtvrtý krátký sloupek a teď 5. a 6. očko za přední nitky provlečeme přízi a znovu přes ty dvě očka. Ještě jednou. 1, 2, 3, 4. A 5. a 6. zháčkujeme. Jo, takže takhle až do konce řady. Máme hotovou 18. řadu s počtem 40. Pokračujeme 19. řadu, kde budeme háčkovat po jednom krátkém sloupku.
Takže uháčkujte celou řadu po jednom krátkém sloupku. Potkáme se na konci. Já ještě vždycky zapošiju ten konec do vzorku, udělám uzlík a konec opálím zapalovačem, aby nepelichal. Tím máme pojištěný magický kroužek, že se nám vlastně nerozjede. Pokračujeme 20. řadou. V 20. řadě uděláme 3 krátké sloupky. 1, 2, 3. A 4. a 5. zháčkujeme. Takže 1, 2, 3 a zháčkujeme. A opět 1, 2, 3 a 4. a 5. zháčkujeme. Takže takhle až do konce řady. A na konci 20. řady musíme mít 32 krátkých sloupků. 20. řadu máme hotovou s počtem 32 krátkých sloupků a pokračujeme 21. řadou. Tentokrát po jednom krátkém sloupku do každého očka. Takže pokračujte do konce řady po jednom krátkém sloupku. Máme hotovou 21. řadu s počtem 32 krátkých sloupků. Uháčkujeme si 22. Ve 22. řadě budeme háčkovat 2 krátké sloupky po jednom a potom budeme ubírat. Takže 1, 2 a zháčkujeme 3. a 4. očko. Takže 1, 2 a zháčkujeme. 1, 2 a zháčkujeme. A znovu 1, 2 a zháčkujeme. Takže pokračujte do konce řady. Jdeme na poslední řadu. Ve 23. řadě uháčkujeme 24 krátkých sloupků po jednom. Takže uháčkujeme si poslední řadu po jednom krátkém sloupku a končíme s počtem 24 krátkých sloupků. Když máme doháčkovanou 23. řadu s počtem 24 krátkých sloupků, tak si naplníme slepičku dutým vláknem. Když máme naplněno, tak si přízi odstřihneme, ale necháme si další kus, abychom slepičku mohli sešít. Takže si přízi vytáhneme, odděláme označováč, přehneme si na půl, tam, kde vlastně máme ten poslední krátký sloupek, tak aby jsme ho měli na kraji. Vezmeme si tupou jehlu. Budeme píchat do očka a do protějšího očka. A takhle to postupně sešijeme. Takže do očka, do protějšího očka. Než to úplně celé sešijeme, připevníme si očička. Takže podíváme se, kde máme tu polovinu, odpočítáme si mezi 20. a 19. řadou, připevníme oči, takže 23., 22., 21., 20. a 19. Mezi 20. a 19. řadou
Připevníme očička, přibližně 3 krátké sloupky od sebe. Tak. Zajistíme pojistkou. Někdy to chce trošku síly. Tak já si ještě očička zajistím zapalovačem, aby pojistka opravdu byla na místě a nestalo se, že se mi odpojí. Což tady ty vypadají, že jako drží jak přibité, ale je to jistota. Tak takhle zapálím zapalovačem. A jak to trošku rozstavím, tak vlastně přetavím ten konec a už mi ta pojistka nemůže se vycvaknout. Trošku si ještě doplníme. Tak jak nám to vyhovuje. Tak. No a teď už můžeme slepičku sešít úplně. Já si konec ještě zapošiju. Jdu si vlastně nitku, která není vidět. A takhle pojistím. Teď projdu do těla. Střihnu. Uděláme si hřebínek. Uděláme si počáteční smyčku. Tak. A tady do druhého očka. Takhle provlaču. Udělám si 2 řetízková oka. Otočím. A do stejného očka udělám ještě 1 dlouhý sloupek. Provlaču přes 2 smyčky, provlaču přes 2 smyčky. Tak. Do dalšího očka udělám 2 dlouhé sloupky, takže opět nahodím přizi na háček, provleču do očka, provleču přes 2 smyčky a provleču přes 2 smyčky. Tak, ještě 1 dlouhý sloupek do stejného očka, takže nahodím přizi na háček, píchnu do očka, protáhnu přizi, provleču přes 2 smyčky, provleču přes 2 smyčky. A do třetího očka udělám polodlouhý sloupek, takže nahodím přízy na háček, píchnu do očka, provleču přes 3 smyčky a do stejného očka udělám ještě krátký sloupek. Teď si přízi odstřihnu, vytáhnu, tak, prvním jsme udělali 2 řetízková oka, dlouhý sloupek, v druhém jsme udělali 2 dlouhé sloupky, ve třetím podlouhý sloupek a krátký sloupek. Teď si vezmu jehlu. A protáhnu zadní konec k tomu přednímu konci. Zavážu 2 konce k sobě. 2 uzlíky. Navlaču i ten druhý.
a protáhnu do těla. Tak. Aby mi to tolik nesplývalo s tou hořčicovou barvou, tak si zobáček udělám nakonec červenou. Udělám ho mezi 18. a 17. řadou. Píchnu z boku, dva krátké sloupky, projdu, jeden konec nechám tady, projdu jednou, a po druhé. Teď to provlíknu na druhou stranu a svážu. Vleču si na jehlu a konce tady protáhnu do těla. Trošku si to poupravím. Tak. Zastřihnu. Slepička je na světě. Doufám, že se vám návod líbil a že se vám slepička povedla. Takhle už vypadají slepičky v obou barvách a kuřátko. Na závěr vám ještě řeknu, jak si uháčkovat kuřátko. Uděláme 8 krátkých sloupků do magického kroužku, stejně jako u slepičky. Druhá řada, zdvojíme každé očko, takže na konci řady máme 16 krátkých sloupků. Ve třetí řadě zdvojujeme každé druhé, takže máme 24 krátkých sloupků. No a od čtvrté do sedmé řady háčkujeme po jednom krátkém sloupku, 4 řady, a na konci každé řady musíme mít 24 krátkých sloupků. V osmé řadě háčkujeme jeden krátký sloupek, poté zháčkujeme, zase jeden krátký sloupek, zháčkujeme, jeden krátký sloupek, zháčkujeme, takhle celou řadu. V poslední řadě háčkujeme po jednom krátkém sloupku a na závěr sešijeme a máme hotovo. Mějte se krásně a já se na vás těším opět příště. Ahoj!